Ahoj děti, strana 24 je zakončena třetím cvičením, což je slovní úloha, ale pozor, tady je v zadání něco červeně, tak to raději uděláme společně. Jdeme číst. Přečti. Prohlédni si grafické znázornění a úlohu vyřeš. Jo, ale to červené je z hůru nohama. Takže vy si sešit otočíte. Já bych se musel postavit na hlavu. Tak já to teda nebudu dělat tímto způsobem, já to zkusím přečíst z hůru nohama. Máte otočený sešit? Kontrolujte mě. Nápověda při příchodu do místnosti, kde jsou ostatní lidé, je správné vždy pozdravit. No, tak to je samozřejmé, to snad není žádná nápověda. Když někam přijdu, je tam nějaký člověk, tak mu řeknu, dobrý den, a pokud ho znám blíž, tak mu řeknu, ahoj. No, uvidíme, k čemu nám to bude. Tak, zadání slovní úlohy. Na kontrolu k lékaři přišlo 20 dětí. Sedm dětí při příchodu do čekárny nepozdravilo. Ostatní děti pozdravili. Kolik dětí se zachovalo správně? Tak pravítko, potrhneme, kolik dětí červeně, kolik dětí se zachovalo správně. No, takže celkem tam přišlo do té čekárny 20 dětí. Tak já tady napíšu 20. Je tady ještě tady sedm dětí. Při příchodu nepozdravilo, takže nepozdravilo sedm. No a ptají se nás, kolik dětí se zachovalo správně. No čili kolik dětí pozdravilo. Takže od těch všech dětí, Ubereme ty, co nepozdravili, co se nechovali správně, no a budou nám ti slušní. Tak, a tady máme znázornění. Pokud znázorním 20 jako dvě deseti koruny, je to dobře, ale špatně se mi z toho ubírají jednotky. To prostě neudělám. Takže jednu desítku vyměním za 10 jednotek, no a potom odzadu jich 7 uberu. No, a je tady výsledek. Čili příklad 20 minus 7 rovná se 13. Tak, a jdeme odpovídat a vrátíme se k otázce, kolik dětí se zachovalo správně. Správně se zachovalo 13 dětí. No, jenže, co udělali ty děti správně? Při příchodu do čekárny pozdravilo 13 dětí. To je odpověď, jenže ta se mi sem asi nevejde. Takže já tuhle tu odpověď trošku zkrátím a napíšu jenom pozdravilo 13 dětí. To je vlastně výčet těch, kteří se zachovali správně. Pozdravilo, tak jenom tady odtuď velké písmeno, na začátku věty, ano, ze spoda na to, napojíme, vylo, pozdravilo. pozdravilo, vypočítali jsme třináct dětí dětí na konci věty. Tečka. Tak, teď jsem zvědavý na řešení. 20 dětí. Není to tam potřeba, 7 dětí. To máme stejný příklad. Znázornění jsme použili. Správně se zachovalo 13 dětí, ano. Ale já jsem to udělal ještě jinak. Prostě jsem napsal, co udělali dobře. Že pozdravili. Takže pozdravilo 13 dětí. Až to teď budete dělat, zvolte si, jakým způsobem odpovíte tak se dejte do práce